Po další reprezentační přestávce vstoupí slavisté do posledních dvou měsíců sezóny 2018-2019. Klíčovou část ročníku a samotný vrchol zahájí 26. kolem v Cinnobo Stadium, kam přijede 8. Liberec. Čekáme těžký zápas, protože Liberec hraje náročným způsobem hry. Jsou samozřejmě zase to relativně nově poskládaný tým, takže se možná za začátku sezóny trošku hledá, ale to se trošku ustálilo, bych řekl. Mají velmi dobrýho trenéra, takže určitě nás budou skvěle připravený. Takže neočekáváme nic jednoduchého. Samozřejmě byla tam reprepauza, takže uvidíme, co to s náma udělá. Před tou reprepauzou si myslím, že jsme byli hodně rozjetí a doufám, že na to navážeme a budeme pokračovat v těch, řekl bych, až výborných výkonech a samozřejmě i výsledcích. Očekávám těžký utkání. Nečeká nás opravdu nic jednoduchého. Liberec se bude chtít dostat do té lepší pozice a chce být v té lepší nastavové části, hrát o titul, takže budou asi dělat všechno pro to, navíc než 14 dní na to se na nás přichystat. My jsme byli spousta kluků, bylo pryč na reprezentacích, teď jsme se postupně vraceli, takže musíme přepnout, vrátit se zpátky hlavou do Slavie a prostě zabojovat o to a získat 3 body. Sešívaní po reprezentační přestávce trénovali poprvé v kompletním složení ve čtvrtek. Na další utkání opět v dresu Slavie, kterých v následujících měsících bude obrovské množství, se ale ohromně těší. Jestli budu mluvit za sebe, tak určitě, ale i celkově kluci se určitě těšili, protože zpátky víme, o co hrajeme, v téhle sezóně jak je to rozjetý. Byla by škoda to nějakým způsobem narušit teďka ty výsledky, jaký byly. Budeme se samozřejmě, víme, že hrajeme v sobotu, můžeme zase odskočit Plzni, dostat jí trošku víc pod tlak. Tak ale hlavně my hrajeme doma a budeme si to chtít využít toho domácího prostředí a budovat naplno. Jo, cítím to z toho týmu. Už vlastně od pondělí, když jsme se vlastně sešli, tak bylo na klucích vidět, že ta pauza samozřejmě nebyla nějaká extrémně dlouhá, ale že si odpočinuli a že už jsou správně nadržený na ten zápas. To samý reprezentanti vlastně už od té doby, tak neřešíme nic jiného než Liberec, bavíme se o tom s klukama, takže je vidět, že tomu opravdu i kluci přikládají velkou vážnost a víme, že v tom splnění těch našich cílů, tak tohle je strašně důležitý zápas a když ho zvládneme, tak zase budeme blíž. Samozřejmě si těším, protože teď to bude bum, každý vlastně středa, neděle nebo středa, sobota se bude hrát, nebude moc času na tu regeneraci, o to víc to bude důležitý, aby byli všichni nachystaný a víme, o co hrajeme. Ta sezona je dobře rozjetá, máme to jak na poháru, tak i v lize dobře rozjetý a budeme se dělat prostě maximum, aby ta sezona byla ještě úspěšnější nebo nejúspěšnější, která mohla tady být. No. Na zápas mají vstup zdarma všechny děti do 15 let, ale slavisté se těší na všechny fanoušky a na skvělou atmosféru během zápasu. Těším se moc, protože teď na té reprezentaci ta atmosféra byla taková spíš komornější a když tady bývá našich fanoušků daleko víc, tak je to prostě o něčem jiným, takže já se těším strašně moc. Znova se budeme snažit opřít o naše fanoušky, výborný, protože nás ženou celou sezonu a řekl bych, že teď k tomu konci sezony, že to až graduje, samozřejmě tomu kluci pomohli těma výkonama, výsledkama, chodí víc a víc lidí a budeme samozřejmě šťastní, když přijde alespoň ze 3/4 třeba zaplněný ten stadion, protože teď je konečně vidět, si myslím, i po, já nechci říct jako delší době, ale že ty lidi nechodí na soupeře, ale chodí opravdu na Slávy, což je strašně důležitý a strašně se na to těšíme a myslím si, že to souznění mezi náma a fanouškama tak je velký a moc si to užíváme. V utkání ještě nebudou moci trenéři využít služeb Petra Ševčíka. Jeho stav už je ale téměř 100%. Ševa dneska vlastně začíná s náma trénovat. Do téhle chvíle tak byl v péči fyzioterapeutů a kondičních trenérů, takže začíná dneska s náma. Jinak z toho kádru vlastně nám nikdo nevypadl. Dlouhodobě zraněný Standa Tecel, Kuba Hromada, ale jinak vlastně i ten stav, co jsme nějakým způsobem vysledovali po té reprezentační přestávce, tak kluci jsou v pohodě a všichni jsou zdraví, takže jdeme v plné síle prakticky. Utkání první Slavie proti 8. Liberci začíná v Cinnobo Stadium v sobotu od 17:30. Všechny děti do 15 let mají vstup zdarma. Stačí přijít na pokladny v Edenu v rámci jejich otevírací doby a doložit datum narození. Navíc to není všechno. Nejen pro děti bude u vstupu číslo 2 připravena tradiční předzápasová fanzóna. Nezapomeňte také na magazín Poločas, který mimo jiné představí v obsáhlém rozhovoru jednoho z důležitých spolupracovníků trenéra Jindřicha Trpišovského, právě asistenta Jaroslava Kestla. Tak tedy v sobotu v 17:30 všichni na svých místech.
a nezapomeňte přijít včas, ať vám neuteče ani minuta představení lídra soutěže. Všechny důležité informace najdete na našem webu nebo sociálních sítích.